Takže dobrý den, vážení a milí posluchači. Vítám vás u sledování dalšího semináře od společnosti Kopos Kolín. Jmenuji se Václav Musílek a již několik let se zabývám systémy se zachováním funkčnosti při požáru. Jak tedy již dobře tušíte, tak se dnes budeme zabývat právě těmito systémy. Konkrétně však částí normové nosné konstrukce. Co by bylo dobré si asi úvodem říct, co to normová nosná konstrukce je. Normová nosná konstrukce je taková konstrukce, která splní všechny parametry normy. Jaké normy? Samozřejmě normy požární, kterou máme, a je to ČSN 730895. Takže podle této normy máme v České republice testovány všechny naše normové nosné konstrukce. Dále se můžeme pochlubit i tím, že naše konstrukce máme testovány i podle například německého standardu DIN 4102 odstavec 12 a slovenské státní normy STN 920205. Co je na tom tak zvláštního? Ne všichni výrobci mají testované všechny konstrukce podle těchto třech norem. Tudíž my můžeme prodávat naše konstrukce v podstatě po celé Evropě nebo tam, kde platí ty dané standardy. Co je dále nutné si říct? Samozřejmě podle jednotlivých norem máme i jednotlivé požární klasifikace. Požární klasifikaci mluvíme o tom, jak dlouho náš kabelový nosný systém vyšel v případě požáru, tedy řekněme si na 30, 60, 90 minut. Pro českou státní normu 730895 je to například označení P90-R, pro slovenskou státní normu je to STN 920205 je to PS90, pro německý standard DIN 4102 odstavec 12 je to E90. Co vám můžu s radostí sdělit je to, že normové nosné systémy od společnosti Kopos Kolín má na veškerý svůj sortiment v normové nosných konstrukcích 90-minutovou odolnost, tedy E90, P90-R nebo PS90. Teď tedy přejdeme asi přímo k výrobkům, které máme testovány a které spadají do té normové části. Jako první bych vám rád představil kabelový žlab Jupiter. Je to tento žlab, jak vidíte, je opravdu pevný. Je to kabelový žlab s tloušťkou plechu 1,5 mm. Dále, co je parametr normy, výška bočnice je 60 mm. Další, co je, tak kabelový žlab máme embosovaný. Maximální šířka pro normovou nosnou konstrukci je 300 mm a zatížení na metr žlabu může být podle normy až 10 kg. Takže takto vyzkoušený žlab s kabelem s funkční integritou máme na 90 minut. Co je dobré si říci, že u normových nosných konstrukcí můžete použít libovolného výrobce kabelů s funkční integritou, pakliže to výrobce konstrukcí nebo kabelů vyzkoušel s našimi žlaby. Takže tam platí přenositelnost výsledků zkoušek. Dalším prvkem nebo dalším výrobkem pro normovou nosnou část je kabelová lávka. Pro nás je to kabelová lávka KL. 60x maximální šířka kabelové lávky dle normy je 400 mm. Já tady mám před sebou 300 mm. Vzdálenost příček od sebe je maximálně 15 cm. Tloušťka plechu opět 1,5 mm. A samozřejmě musím říci, že oproti žlabu může být takováhle konstrukce zatížena až 20 kg na metru. Takže 400 mm šířka, 20 kg na metr a ještě, co je potřeba si říci, jak u kabelového žlabu, tak u kabelové lávky je vzdálenost podpěr. Když si představíte, že máte podpěru na dvou závětových tyčích, vzdálenost podpěr od sebe je maximálně 1,2 metru. Takže na takovýhle konstrukce můžete samozřejmě dávat
kabely s funkční integritou po dobu 90 minut. Dalšími výrobky, které vám chci představit a z mého pohledu jsou jedny z nejspolehlivějších, tak jsou to kabelové příchytky. Kabelové příchytky v případě požáru od sebe umisťujeme po 30 cm v normové části, až jsou to kabelové příchytky typu 67, průměr příchytky podtržítko PO, dále jsou to příchytky Omega a jako poslední typ příchytek máme příchytku Dobermann. Jaký je mezi nimi rozdíl? V klasifikaci žádný, jak jsem řekl, všechny konstrukce mají 90 minut, ale co se týká Omegy a Dobermanna, tak do nich můžeme umístit dle normy až 3 kabely pod jednu příchytku. Takže do jedné příchytky jsou 3 kabely. Další výhodou například příchytky Dobermann je to, že ji můžeme svěsit na šestkuzávitovou tyč, například pod stropem a nemusíme ji montovat přímo na beton, nějakým šroubem do betonu, případně kotvou. Co se týká veškerých konstrukcí normových, nosných v normové části, tak je povinností označovat tyto konstrukce štítkem, tudíž my máme samolepku OPT, kterou jste zde již možná zahlédli, když jsem vám ukazoval žlab Jupiter. Je to takováhle samolepka, na které máme udány jasné parametry normy. Je tam, kdo danou konstrukci montoval, to jste vy jako montážní firma. Dále je tam označení kabelového nosného systému, to je pro vás v tomto případě KZ 60x300 podtržítko PO. Dále je tam rok montáže, tudíž rok 2020 a dále je tam uvedeno číslo o protokolu a číslo o klasifikaci. A samozřejmě minuty, na které to vyšlo, tedy 30, 60, 90. Teď byste se mě asi zeptali na to, kde vezmete to číslo protokolu, potažmo číslo stanoviska. Kopos Kolín jako jedna z prvních firem, ne-li dokonce první, uvádí ve svém katalogu jak čísla protokolů, tak čísla stanovisek. U jednotlivých sestav oranžového katalogu můžu takto ukázat. Oranžový katalog, první třetina katalogu, normové nosné konstrukce, jsou tam všude uvedeny čísla protokolů, čísla stanovisek. Jsou tam samozřejmě uvedeny i veškeré detaily ohledně kotevního materiálu, který Kopos Kolín dodává. Naše normové nosné systémy můžete samozřejmě montovat na kotevní prvky od firmy Kopos Kolín, je to pro vás nejsnazší, anebo můžete zakoupit i kotevní materiál jiných výrobců, který mají požární certifikaci. Tudíž řekněme si, že naše systémy můžete kotvit například žlaby, lávky, profily a tak dále na závitové tyče, 8, 10 s našimi montážními profily MP41x21, 41x41 a tak dále. To portfolio je opravdu široké a věřte mi, že naše systémy v případě požáru opravdu vyhoví a jsme na českém trhu opravdu jedničkou v tomto směru. Takže já se asi tímto s vámi rozloučím, budu se těšit u příštího videa, kde se podíváme na nenormové nosné konstrukce, možná pro vás finančně zajímavější kapitolou, ale dnes toto pojďme opravdu shrnout a říct si, že normové nosné konstrukce Kopos Kolín má, je to pro vás výhodou, nemusíte hlídat to, jaký typ kabelu, respektive jaký kabel s funkční integritou na daný systém použijete. Toto je ode mě už opravdu všechno. Děkuji vám za pozornost, mějte se krásně, hezký zbytek dne a na viděnou u příštího videa.